mezi tím budu i nahrávat, takže když budou nějaký dobrý momenty, tak to budu mít i uložený, že jo? Haló? Ano, Všechno dobrý, slyšíš? jo. Počkej, jenom... Prdele, no. Hele, umíš s OBSkem? Prosím? Jestli umíš s OBSkem. Ano. Protože já mám taky pocit, že slyším svoji ozvěnu a nevím odkaď, ale nejsem si jistý. Ne, to bylo kvůli tomu, že já měl jsem daný sluchátka a mikrofon je můj mikrofon je kopot. Jo, takhle. Já nemám integrovaný mikrofon se sluchátky, já ho mám přede mnou a on je Jo. takovej všelijaký. Dobrý. Já by to nedělal Bluetooth nějaké, já nevím. Ne, to ne, já si, hele, mám nasazený sluchátka, už by to mělo být v pořád. OK. Ale stream asi běží. Já se jenom kouknu, ale nevím snad. Jo, běží to, ty vole. Čumím sám na sebe, jsem dobrý. Tak mám to startnout? Jo, můžeš. Tak jo. A jo, ready, jsem ready, no, tak pojď. Počkej moment, já mám ještě jednu lampu. Počkej. Jeliška říkala, že jsme tady moc hlasití. Co se hlasití? Jo, že my jsme hlasití. No, to už je lepší světlo, ne, ty vole. No, jsem tu. Jsi zmizel? Kde jsi? Haló? Jsi tu? Ale jo, žiju. Jo, dobrý. Neboj, počkej. Já jsem právě myslel, že mě to spadlo, víš? Tady je nějaký moc velký klid. Tak začínáme, to je vždycky. No, vždycky. V rámci možná. Oh shit. No, dobrý. Co tam je? To je ten. Ty pičo, more. Murdí je to, co je? Já jsem ještě ani nepoznal ty enemáky nový, co tady přidali. Oni zase něco přidali. No, 10 nových enemáků je tady. Ty vole, no, hezky. Ale oni nenapsali, co to je za enemáky, nic. Takže jsem na to Jo, takže zvědavý. budeme zkoumat. Právě. Mhm. No. To je hezké. Jo, no. Hele, já nemám zapnutou takovou tu důležitou věc, ty kráso. Jakou věc? No. Ta naše srandička, jak furt prudíme s tím. Ah, aj. Kam já chcípom? Tam jsou. Oh. Hajzle malej. Ty vole, mám 2 jápka, vole. Ty malý nadržení No prchy. i zmrdí, já jsem je Jo. viděl, no vole, já jsem je viděl. A ještě po mně Já šel je ten viděl. velký. Ty vole, ty malý kurvy. Co Mám strašný. strašný problém je chytat, ty vole. Nevím proč. A oni ještě, když jsou třeba 5, kámo. Oh, Wow, what the fuck? Co se stalo? nevím. Možná Jsi jsem... do toho narazil? Ne, však jsem jenom seděl.
No ale seděl jsi v tom vozejku, tak to možná bylo ono. Ale asi. to sorry. Ale bacha, ten zmrte někde Dobrý, tady cajk, cajk, furt. Počkej, tady jsou... Počkej. Ty vole, hustý. Pičo. Počkej. Počkej, to musí... Hele, dobrý, tak, teď je tam zaražený. Jak péro v prdeli. Já jsem Ty si vole, hovno! Doslova. máme hovno. A počkej, to necháme na ne. Co je tohle za věc, ty vole? Nějaký figura. To jsem včera ani neviděl. Pozor. Zpátky. Už střílí. On nám zničil věci, kámo, do píči. Sekunda! Debile! Ty pičo, to ti seru, vole, čau! No, dobrý, vole, dobrý. Kámo, takový Sonic, ty vole! Takový Sonic, ty vole, kámo, ty jsi dal kvéčko místo Zetorolo, že jo? Ne, Počkej, takhle. Co to dalo? Ne, počkej, takhle. kde jsi? Takhle, počkej, já nevím jak to popsat, ty vole, ale to bylo skvělý. Počkej, kolik tam je? Nevím, ten všechno dojebal. Do píči, no, to dojebal, tak pojď, jo. No. Počkej, tak vezmu tohle. Ale to je hustý, kámo. Počkej, vem tohle, vole, shit ass. Ty vole, nechcem to rovnou. Nazraj. Děkuju. Do píči, pro kurva, proč jsem zmačkal kvéčko? Nechcem to rovnou odvízt to hovno? Počkej, nějak ho tady hodíme, takhle Opatři- třeba. No, to bude parat, no. To bude padat, no, vole, no. Počkej, když bych to, No. no, hele, no. Tak počkej, já pojedu a ty budeš hlídat, jako, aby to nepadalo. No už to padá, vole. Tak pomalinku pojedeme, pomalinku. Ne, padá to. Já Ale to jo, držíš to dobře. jo. Víme, kam máme jít? Držíš to dobře, já vím. Já musím být tak hlavně z té obejdeme. strany, vole. To piči, počkej, tady držím. tady ti pomůžu. Tak. No. Ty vole, to hovno je těžký. Oj, to není No to dobrý. je, počkej, je to, ne, není. Kdybych to takhle, no. Ne. Nebo já ho furt ho držím, neboj se. Tak odneseme hovno zvlášť, Nebo víš, co mě napadlo? No, Polož to hovno. Položíme ho, jo. no. Tak, no. Vytáhneme tady ty blbosti, dáme to hovno, odnesem to hovno a vrátíme se pro nich. Tak počkej. Pomalinku tohle. Pomalinku. Počkej, hlavně to nevobouchat. Pomalinku. Ne, pomalu. Tak, pouštím. No, Pičo, kurva. ježiš, že se tady ta blbost. No a teoreticky to hovno bychom tam mohli dát už i teď, když ho dáme jakoby špičkou napřed, jestli se chápeme. Jasně, takže ho musíme otočit nějak. Otočíme takhle, hele, sleduj takhle. No, já tam nevidím. Já taky ne, a když zvednu tu hlavu, tak nevidím vůbec na ten vozík. No. Počkej, tak a proč ho takhle, hele, no, pust to. Hele, no a co takhle, ne? Dobrý? Mhm. Tak ty vem vozejk, já vemu tohle. Jo, ale musíš mi říkat kam... Jo, už vím. Pojď prostě za mnou. Pojď za mnou. Já jdu. Už tam budem. Ty vole, Už jestli tam ten budem, zmrt vyskočí, tak, kámo. tady. Ne, to snad ne. Tak, tady. Hele, vytáhneme to a půjdeme ještě tlutit, nebo? To jsem to... Chceš to tam dát hned? Já nevím, jak chceš ty. Tak asi nic jiného tady lepšího nebude, protože jsme teďka teprve na začátku, že jo, že asi... No, tak to tam šoupni. Nic se stane. Ono potom, Jdem. pokud budeme žít dál, tak by to mohlo být lepší, no. Jo, jsem spad. Nevadí, se nic neděje. Tak. Máš HPčko? Počkej.
Máš chápečko. Ty bys měl mít taky. Já mám 52. Tak. Počkej, tak Ty hajzle, ten... Zmrdí! Zmrdí! Kurva, nechyt. Ty vole. To nestih. To nestih, vole, kokot. Oni jsou strašně otravní, kámo. Nebo potom ten duch, nebo co to je, kámo, on tě vždycky vezme a zavede tě k těm malým zmrdům, nechá tě tam, kámo, aby tě oprcali normálně. No on co často dělal mě, je, že mě People, že jo? No. Počkej, kde to bylo? Ne? Ono se to mění. Hele, tady, pojď sem. Tady, koukej. Tady, počkej. No, hele. Vyhoď mě tam. Počkej, není tady ten vozík? Pomohli? Není. Není. Ne. Zkus. Tak počkej, já to zkusím. Musíš kvečko? Jo, sorry. Tak, dobrý. Já lítám. Teďkon Ale nebouchej do zkontrolovat. mě. Počkej. Tak jo, jsem Ty tu. vole, povedlo se, hezky, nice. Tak jo, hlavně nespadnout to nic neskurvit, vole. Co tady je? Tady je nic, ale tady je to. Jsi dole? Jsi dole, veď? Jo, já koukám. Ježiš, tohle jsem tyhle... Proti kačce, ale zajímalo by mě jako, jak to vypadá jako v akci. No to by mě taky zajímalo, už tady nic není. Kup si jedny malý healy. 3000, ty vole, ti jebe, ne? Deadhead. Počkej, co já chci je crouch rest. Definitivně crouch rest. Berber. A ještě jednu sílu si vezmu. Ukaž, co ještě tak je. Chceš jedny životy? Tak můžeme vzít, no. Tak vem životy. Ty si vezmeš ty. Máš mi tlačítko a já. Nice. Tak schválně, co nás bude čekat, ty vole. Tak, vem si healy. Počkej, co to? Tady to, veď? To je crouch rest a to je stranička. Ty si vezmi ty healy. Ne, ale musíš dát Ečko. Jo. Vezmi si to a Ečko. Tak, dobrý. A tady to co? No a vlevo nahoře by se ti měl navýšit maximální počet healů. Jo, počkej, tak musím takhle. 97. Ze 120. To je furt málo, no, tak to je správně. Počkej, nejbej se. Dobrý, Tak, pojď. dobrý. Co teď? Tak. Tady to? No, nastartuj. Jo, s tímhle. Tak schválně, jo. První jsme přežili. Yes. Tak, jedem. Někdo se připojil? Kdo bere vozík, ty nebo já? Ty seš víc opatrný, já budu zkoumat asi. Dobrá tedy, tak jdi. Ahoj. Jdi na to. Škoda, že Eliška našla hrát taky, no. No ona Eliška říkala, že si chce zahrát s přítelem, že si chtějí zahrát sami bez dna a že potom by šli jako společně. Mám nějaký hodinky. Oj, tak počkej, tak to bude ten. Tak. Dobrý. Necháme ho být starý, chovaný. Jo, budem letět. Budeme letět. Hele, koukej na to. To je zase něco nového, ty krása. No oni udělali to, že některý jako ty baráky a tak dále, takže mají svoje exkluzivní itemy, který vůbec nepatří. Kámo, já mám nějaký teleskop, brácho. No prdele, to je zase tohle. Pozor, točím se, nemůžu přestat, počkej. Tak. Yes, dobrý, je tam. Tyhle, tady toho je.
vole. Bacha, enemáci už chodí, jo? Ale Enemáci už chodí. počkej. Počkej, ještě to tam nějak polož. Dobrý. No, třeba takhle. Hele, máme 16,2 tisíc. Já bych to tam asi už odvez. Tak můžeme. Počkej, tady mi to blíká, tady mi blíká, že něco ještě. Je tady. Ne, tady. Ono asi tam ještě něco to. Ale já jsem rychle jenom proběh. Aha. Jo, Go. Oh, aj. Pomoc. Co to je? Nevím, jaká tlustá koule, kterou teďka mlátím. Musíš jít zbít. Zbyl jsem ji. To je nový enemák, to je, jak se to jmenuje, no, klíště. No, bylo to Počkej, klíště. počkej, já ti vezmu tohle. Tak, házej. Počkej, takže Nic. nejdřív tady to asi. To je to těžký, kámo. Ty krávo. No, To je nějaká hezký. krabička. Další. Další. Kurva. Jo, to je zase to točící, musíš to trefit. No. Minus 41. Počkej, já to udělám. Jo, to bude lepší asi. Počkej. Halo, co to je? Počkej. Do pičini! Odjet s vozíkem, já ho odlákám. No, jsme. Jsi nebo odjel s tím vozíkem? Odjel jsem do prdela. Dobrý. Musíme rychle do extraction bodu, on sem za chvíli přijde. Jo, dám. Musíme se mu bavit. No, tam. Nahoře nějaký item. Tady nahoře. Kde? Tam. Tady. Tam nahoře nějaký polici. Tak ho zkus vzít. Tam mi to hlásí nějaký item, jesper. A jdeme do extraction bodu. Chvíli. Ne, malem jsem to omláčil vozeď, vole. Tak si to přibliž k sobě. Mám to na max. A tím je jakoby trochu menší šance, že to omlačíš. Hoď to tam. Dáme to tam. Dobrý. No. Teď jenom modlit se, vole, ať to někde zašije on a my... Píč. Kámo, jestli se teďka objeví tam v tom rohu, já mám se do seru. Let's go. Money. Máme peňážky. Ale nechci nic říkat. Mám 7 HPček, kam. Tak v tom případě se vyměníme. Ty budeš hlídat vozek a... OK. On hází hlavy a ty hlavy pak bouchají a... No jasně, a, no. Musíš od nich pryč. A hlavně musíme brát sebou ten vozík, protože jestli víš, kolik peněz nám sebral ten hajzl. Nevím. Dost. Byli tam sami 5 kilčo. Červený. No a teď už... Já nevím, ten hajzl jako vidí nebo slyší, nebo já nevím ty. No on vidí a slyší. Oh.
kurva do prdele. Počkej, takhle. 12 Co je 000. tohle? Nevím. A to asi, no. Já mám strančku, takže to možná zvednu. Yes. Hele, čum. Musíš mi pomoct to zvednout. Jo, moment, já jsem chtěl posunout ty prachy. Dobrý. Počkej, tak. Co se tě chtěl zeptat, jestli to nemůžeš otočit, kámo, aby to bylo jako na vejšku. Jo, jako takhle. Jo, takhle. Tak počkej, zkusíme to. Jako No, takhle, jo. no na vejšku, aby to bylo. Protože tam je celkem místo, že mohlo by to jako spadnout dovnitř a nemuselo by to padat. No, Jako takhle, jo. Jo. Jo, takhle, aha. no. Ty vole, jsme dobrý, No no. jako ty vole, to je dobrý, to je dobrý. Počkej, jak to teďka spadne a bubra červo. Je tam ještě něco? Tady už nejezdí, tady už nic není, jedeme dál. Jedeme dál. Tak běž přede mnou. Já do první. Doprava. A tady už on ale může být, jo, tak se nelek. Tak. Mhm. Čistý. Schovej vozík, nenechávej ho jakoby ve vstupu, protože on vždycky jde skrz. Jo. Jako dej ho třeba někam ke zdi na stranu nebo tak. No, tady jsem ho dal teďka. Je, sorry. Postačit. Dobrý, pohodě. Počkej, musím takhle, no, tak. Tady asi už nic není, ne? Nebo? V tom případě jedeme k extraction boardu. Počkej, já jsem. Je tady doprava, vidíš to červený, vidíš, když otevřeš má... Jo, já vím. Takhle on, Jo, tak počkej. to je extraction board. Potřebujeme asi vozíček. Ty krávo, tady je věcí. Počkej, jeď na extraction board. Počkej, kde to Já vím, bylo? jak to uděláme. Jo, počkej. Jo. Dozadu, tady doprava, tady otoč se a jeď rovně tak. A nebudu to dávat dovnitř, jenom to takhle položím vedle. Víš co já bych udělal, já bych to vytáhnul a ten vozík naplnil dalšíma věcmi, protože tam je asi 5 litrů. Tak jo. Tak já to vezmi to ze zhora, tak to vytáhneme a rovnou už to tam asi můžeme položit. Protože to má menší hodnotu než to, co potřebujeme. Dáme to na výšku, počkej. Já to takhle udělám. Tak. No, puść to. Ej, něco tam chodí, pozor. Dobrý, mám. Vidím úplně hovno tam. Já vezmu ten pytel. A počkej, ten pytel tam ale dávat ještě nemůžu. Protože to už bychom splnili hodnotu, takže Můžu pytel dát tady dáme to. třeba takhle na stranu, tak. Dej to třeba navrch, tak. A teď, když otevřeš tab, tak vidíš spoustu těch žlutých teček. Moment. Pozor, týpek! Prdele. Tam jsem nic neviděl. Tam byl ten, co hází ty hlavy, on šel k nám. A on je strašně pomalej, kam než půjde do prdele. Pšt. Slyšíš ho? A viděl jsem ho. Ty vole. Ahoj. Tady někde před náma by měl být item. Jo, mám ho. Dobrý. To těch žlutých teček, kam je tady jak nasráno. A? Ty už jdeš, paráda. Fakt, pojď, můžeš. Tak, odvezem tam tu káru, ať No to jasně. nabereme. Tak, káru Ty hodíme vole. třeba tady. Mám tady Co tam všechno máš? nějaký tali? Já to nerozbil. To bere hápka? Nevím, nic mi neubralo zatím.
Dobrý. Byl nějaký talíř za 3,5 tisíce a já jsem mu domrdal, vole. No tak se. Safe? Ty pod posteli jsou také itemy. Tady jsou hodinky třeba. Tak, dobrý, můžeš? Hele, No vidíš, a asi dobrý. když nikdo netrolíkám, jak se ta hra dokáže hrát úplně v klidu. Vole. Jo no ty vole, včera ty vole to strašně trolili, ty vole, já to širo zbytek vole. Já jsem to potom taky začal dojebala, protože už mi to přestalo bavit, víš co. Ne, právě že ne, ty jsi byl jediný, kdo hrál seriózně. No a potom už na All the konci moc, time. ne? Ale ano, vůbec to neříkáme jen tak. Počkej, jo. Jdem na extraction, No. ne? Nebo? No a teď to tam dáme. A ještě ty prachy k tomu. Tak. Počkej, ty prachy dáme dovnitř. Já jsem dement. Dobrý, dobrý, klid, já je vezmu. Oni Dáme jsou, do té káry, tak. oni jsou těžké, jak debil, ty A vole. ty, co teď uděláš, je, že půjdeš do lodi. Já budu počítat do 30 a po 30 vteřinách tam hodím a pak půjdu za tebou. Když se do 2 minuty nevrátím, odjedeš beze mě. Dobře, počkej, kde to, ty vole. A co když mě chytí ten hajzl? No musíš se krýt, že jo? Musíš se skrýt. Dobrý. Počkej, já pro jistotu, počkej, pro jistotu to. Pro jistotu, počkej. Jo, sorry. No. To stačí, dobrý, dobrý. Tak. Adi. Jdu. Sváně si se vrátí, ty vole. Startuj rychle, startuj, dělej honem, startuj, dělej. Tak a schovej se. Dobrý, ty vole. Rozmrdal cestu. On byl u mě. Tady jsme frajeři. Co? Ale nic, jenom. Žiješ, veď? Dobrý. Pulse pistol, gun, stun. Tohle já nepotřebuju úplně.
Ale co víš, ty si vezmi si crowd speed. Počkej, to je, počkej. Co? Já jenom hledám, kde to je. Úplně vlevo, to žlutý. Tady to jo. To si vezmi. OK. Zdravím. Musíš mě pár hodit do té díry. Chceš zase do díry? Dobře. No tak třeba tam něco bude. Tak. A jedno tohle si vezmu. Já tady, dobrý. Tak jo, jdem na to. Jupi. Počkej. Jo. To je ono. Ty vole, nespadni, dobrý. Dobrý, chill. Dejchej. To je zase tady ta blbost proti tý kachny. Ne. Ups. Jsem se trošku zavřel. Pohoda. Pouštím. Hoď to na zem, hoď to, pušť to se dostane. Kolik máš HPček? 87. Dobrý, tak to zvládneš. Jo, to je dobrý. Když nebudu dement, to nebudu chcípat. Počkej, 25k. Ještě můžeme něco. Vezmi si ještě něco, vezmi si hápka jedny. Já jsem se s tím jebl po křiště. Nevadí, dobrý, něco se děje. No a asi můžeme koupit. Necháme si tady pár peněz jako rezervu. No. Tak, jedem. Takže hápka si vezmi, A ještě tady to, tohle je ne? moje, a tohle si vem taky. Teď když budeš crouchovat nebo zmáčkneš kvéčko, tak se ti rychleji bude dobíjet stamina. Tak to. A ty už bys si měl mít 140 HP, ne? No mám, akorát mám momentálně 107. Dobrý, ale hlavní je, že to máš Jo. navýšení. To je hlavní. Tyjo, teďko to bude ještě horší. Já No, nebo ty? bude, no. Tak, fajn, jdem. Ty vole, ne, vole, tady zase bude ta spíčená smrtka, vole, jak se poseru. Ty vole, jak ona, Elika, že je za mnou, ty vole, a ona za mnou byla a ještě dělala těma rukama. Nechci už. Jak dělala těma rukama úplně, pičo, fuj, kámo. Problém je mráz. Mě nechutná, no. More, nevíte, že to byla ona. Dobrý. Pičo, Nimbus 2000, to mi posel. V tom případě... To není Nimbus, ale to je nějaký... Jo, tak já první. No. Já to rovnou odnesu Jo. tam. Vlastně jak se to nevejde do vozíku. Nebo spíš vejde, ale tak No, nebudem riskovat. ne, asi. Něco jsem slyšel, vole. Co to je, kurva? Šikolka do piči, to šťáš, ne? Nechytej, hlavně ji nechytej, za nic za boha ji nechytej. Ne, nechytám. Já jsem se zasek. Nevlastní bráška je zaseklej, co budeme dělat? Dobrý, já, more. Ty vole, kámo,
More, Dejchej. ona něco... Ty vole. To si cinkal, ne. Co to je? Ty pičo, lítací knížka, kámo. Kouše. Co to je? To žije, on to žije? Jo. To je ta knížka. Pusto. Musíme to rychle odníst. Tady. Dobrý, a nechý tam. Já nic nedělám. No, a co, počkej. Kde je to kolo? Počkej, já nevím, vole. To ještě jednou cinkni a takový ti cikno po hlavě. Já nevím, jak to kolo funguje. No nesmíme prej na to sahat, co jsem slyšel. Počkej, hledej itemy. Něco jsem našel. Co? Je to velký. A co to je? Jaký barel něčem. Počkej, to je item. Jo, to je item. Ty vole, počkej. Tak víš ty co? Dovez zkus pode mnou dovez ten zík. Kurva. Jejda. Nesmíme ho rozbít, jinak z něho vyskočí pavouci. To debilní kolo mě tak štve. Zkus pode mě, pod ten barel dovízt vozík. Tak. No. Nehýbej se. No. Nehýbej se. Chytni to. Jo, mám, pusť. Pouštím za 3, Jo. 2, 1. Ty vole. Je tam? Jo. Hezky, ty vole, jak sedl. Úplně jak kdyby to bylo na míru dělaný. Tyhle tam nahoře jsou taky itemy, ale tamhle. No, jak se tam máš Počkej, já dostat? čum. Počkej, ty umřeš, ne? Kurva. Musíme tam Ty doskočit. pičo! Oh, tak to jo, tak to nejdu. ubírá damage, jo? Ubírá to damage. No. Ještě zase to kolo, vole. Ale počkej, kde jsi říkal se ty item? Tam nahoře. Jakoby nad vstupem, nad jedním tím vstupem. Kamo to kolo mě se. Bacha, bude útočit! Bude útočit! To je kripl! Co dělá? To je kripl! To je dement, ty vole! Já jsem se posral. On lítal, ty vole, to si děláš prdel! Ty pičo, ty pekný normálně Ty vole, dostal on vyletěl až prdel. nahoru. On vyletěl až nahoru, frajer. Hej, kámo. Zkusíme vzít ještě pár mini itemů a jdeme. Jdeme do piči. Co tam je? Mám bednu nějakou. Ty vole. Počkej, to je ta kost Kenzie, tak tu vezmu potom. OK, taky položím sem a tě nestratíme. Hele, já to pomalu vezmu. Já jdu s tebou, já mám strach. Spíš bych ocenil, kdyby si našel ten druhý a... Jo, počkej, tak jo. Mamo. Ahoj, ahoj, zdravím.
To já jsem si těl lek, ty blbečku. Já jsem na svou nohou. Jo, to jsou ty hodiny. Hele, jsou tyhle hodiny. Neber mi to, moje to na jarní. Už ti to nikdy nedám. Dobrý, máme to. Ty jsi úplně jeblej. Nevadí. To si píš, že jsem. Tady jsem, Tak, co čistý. jsem mohl pobral a dal jsem to tam. Hezký, pěkný. V tom případě počkej, počkej, já to dám takhle prozatím. Jo, a budem hledat ještě dál, protože tady jsou... Já jdu pro tu kostku a ty vezmeš všechno ostatní, co najdeš. OK. Počkej, tady ty bedny si ček... Tak to čekni. Všechno otvíratelný, všechno čekni. Jo, já jsem ještě se sem nedostal, víš. Ježiš, zase ta kousací kniha, vole. Chceš pomoct? Prosím tě, jak tam byla ta bedna, tak je tam ještě číčko. Tak je tu číčko. Co se tak kolo debilní? Ne, nech mě. Cože s tou bednou si říkal, nějak si mi debilně Jak jsi našel tu bednu, tak tam bylo to se dá prodat, tak ještě pro něj jdu, prosím tě. OK. Dáme tam bedínku. Dáme tam hned. Ty vole.
Já tam Jo, už seš tady. nejdu tam už. Co se stalo? Nevím kde to je, vole, a ještě nějaký velký dement, vole, mě chytl, tak jsem se zatočil na kolotoč a vydělal jsem si prachy, ale mám jsem se to sral. Jo, tenhle debil. Shit. A ještě to kolo furt do mě jelo kam. Dobrý, tak hele, dáváme a jdeme do lodi, jo? Počkej, běž do lodi, běž, nečekej na mě, běž. Kurva! Počkej, čekej. Nehýbej se. No, stavej, tak a nehýbej se, počkej, stůj. Ty vole! Zastav, Stojím. počkej. Dobrý. Jdi, teď jdi. Máme problém. Tak jsem asi dohrál, vole. Kurva. Zmrt úplně dojebal. Hajzl jeden, kámo. Pod stůl mě zajebal. Já to viděl, já jsem se díval na to. Nebylo to nic příjemného. To věřím. Ale jo, dali jsme to. Je, určitě, ty vole. Proč bys nežil? Tak já ti zachránil, než jsem odjel, protože chtěl jsem dát. Vidíš tady ten sprint speed? No, Tak si ho vezmi, je to žlutý dole. to ten budu si- běhat, ne? Rychleji, nebo? To budeš rychleji běhat, přesně tak, a tím můžeš zdrhat. Jaký A budou vezmu jednu jebávat, sílu. vole? Vezmeme jednu sílu. Tohle nepotřebujeme. Tady už z těch upgradeů nic zajímavého. Teoreticky bychom mohli zkusit příště koupit nějakou pušku nebo tak něco. Kolik má životů teď, co řekni? 51. Z kolika? Ze 140. Ze 140. Tak taky vezmeme jedno tohle. OK. Kupujeme. Můžeme vyrážet. Jedeme do prdele.
Zdravím, zdravím. Dobrý večer všem. Tak jo. Že počkej, co si teda mám vzít? Jo, mám si vzít tady to. Tohle oranžový mi nech a ty si... Počkej, jaký oranžový teďka myslíš? To na to běhání, to jsem vzal já. Ty jsi řekl, že... Ne, to bylo žlutý, to je správně. No to jsem si vzal já, ale tady to, na to jsem No to je neházal. správně, to je správně, to jsem chtěl. Dobrý. Takže jsem tě neukradl. Všechno ostatní si vezmeš, ty. I tady to. I tady to. I ten zelený health pack, ten si taky vem. Mám. Teďka mám 121 ze 160, což je dobrý. Výborně, no, tak. Paráda. Jsme dobrý. To já vypadám, tyjo. Hele, já se po tomhle levelu zkusím zeptat, jestli OK. Bereš vozík? Nebo? ale to, vole, nějaká díra. Dobrý večer, jste tady? Teď mi vlastně došlo, že ty jsi živě, takže žádný ani tyhle věci. Teďka si musíme dávat bacha, kamo, teďka budou ještě horší zmrdí. Vidíš něco? Hele, tady je jeden. A to je všechno. Já jsem dement, ty vole. Wow. Co se stalo? Jsem zakop. Ty jsi udělal selfie. No asi jo, trošku mi to zablesklo do očí. Nevadí. Hele, tak, vyrazí dveře pěkně. Víš, co je nejhorší? Že přijdeš domů a rozkopeš psa? Ne, ale to. Zažil jsi někdy, kámo, že jak jsou ty slepci, kámo, jak střílí, kámo, že jste je měli třeba 4 v tom domě, nebo prostě. Jo. Zažili jsme. Já ti zavírám to. Koširo by ti mohl vyprávět. No ty vole, co jsme se vážně chtěli, aby jsme... Kotina skurvená, tam reálně nic ne... No tak jdeme dál, no. No, něco jsem našel. Co to je? Co pak tam máš? Něco za 4 kelča. Tak šup s tím do vozíku. Hraje nám Jaká musíčka, to karta, nezvěstí vůbec nic dobrého. Ty vole, tady si musíme dávat bacha. No to je ten Void, že jo, tady on mě hal... Když mě vzal. Třeba tady nic není. Tady je nějaká, hele, tohle si přehlídl. Já mám Tady nová kalkulač. bomba. Aha, skrce. On nemůže, když jsi skrčený. Nebo možná může, já nevím. Nevím, já to procent, já se tady čupnu. Lásku pojebanej! Hej, kámo.
No, Tam jsem našel tu zbíječku, kam. GG, Ale počkej. na tu jsem radši nesahal, protože určitě bude dělat rámus. No, tady je nějaká VHS. O, do prdele, tohohle kokota nesnáš. Dá se vrátit ten zmrtva. To by chtělo ty vole udělat ten jeden extraction point, že ony, ty věci jsou strašně daleko vodí. Aby jsme mohli rovnou na další. Krýmě, kdyby, já se nemůžu otáčet. Kdyby šel za mnou někdo, tak mi to rychle. Vrací se, vrací se, vrací se! Já ho odlákám a ty vem vozek. Čau, debile! Tak, hezky se schoval, pěkně. Našel jsem nahoře ten Velmi nice. extraction. Tady je druhý, dva fix. Potřebujeme ten první, že? No právě, ten musíme nejdřív naplnit. Počkej, kolik tady máme? 9,5k. No tak se ženeme ještě do té minimální hodnoty a to těžký si sem. OK. Kam jsou odved toho dementa? On někam odletěl, Dobrý. nevím kam. Ty vole, co to je? 23 600! Ty krávo, tak to je síla. To je nějaký Která je nový? potom? No? Hele, 12. Jo. Dobrý, hele, máte takže minimální hodnotu tady. Takže já to tam jdu odvíct, pokud nemůžu to. Mám jít s tebou, nebo mám tady na tebe počkat? Spíš tady počkej radši. No, já se schovám pod stůl.
Jsi tu? Dobrý. Ty vole, jeden, dobrý. Frajeři. Mě málem sejmul, já jsem využil ten buzík jako štít, ty vole. Já mám 21 HPček, tam ten zmrt, vole, s tím laserem skurvením. Prosím tě, ono tady běhá. Ty jsi čurák, ty jsi kokot. Krý mě. Do prdele, ne! Co? Ne, puść to, ne. Ne. Dělej. Počkej, připrav se. Až řeknu teď, tak to zvednu a půjdu. 3, 2, 1, teď. Nechoď mi před cestu, ne, puść to. Hlavně mi nechoď před cestu. Tak, dobrý. Ale jo, dobrý, trošku se to sejvlo, ale on začal střílet tím laserem. Nechoď tu. Pozdě! Bacha! Tady jsem ty kripple, nahoru. Blbečku. Nevedu nahoru! On nemůže jít nahoru. On nemůže po schodech. Kde je ten kód? Šel někam pryč. Šel tam tím. Dobrý. Kudy jdeš? No to zničí! Dobrý, mám. Je něco v tom vozejku? Podívej se do vozejku, je tam něco? Něco za 130 korun. A tak to tam nech. Zase přichází ten zmrt. Já se snažím to tam dát. Kámo, tak to bylo ofousek, debil. Jo, lízl mi prdel. Počkej, stůj. Musíme takhle, no. Musíme... Jak to tam dáme, ty vole? Jo, A ke mně. Jo. Mm, Dobrý. takhle. Teď to bude dobrý. Jo. Dobrý. Tak, dobrý, máme. Nice. Máme peníze, tak. Stačí jeden, dobrý. Jo? Já mám strenčku, já jsem Jo. silnej. Já už mám strenčku 3, ty vole, to je taky hodně. Dáme to sem. A ty teď půjdeš a najdeš třetí extraction point. Já to tam odvezu mezi tím. A když chcípnu? No, tak já tě oživím. Pustit to. Chodí tady nějaký kinder. Jsou tady ty skurvení balónky. Teď jsem to chtěl říct, tady jsou nějaký balónky, nevím, neznám.
To je taky to dítě malé, nesmíš prasknout to, protože potom bude zlé. Kámo, kolik tam těch mal? Je, vole. No jak nás ráno. Ty píčo. Ty vole, já mám baterii. Jo! Hovno. Au! Dej to sem, kurva, vole, a dej to tam na ne. Ale ono, ale, ale svítí to kurva dobře. Nechcem to používat. To jo. Jsem tě nechtěl mrdnout, Nějaká vole. kartička. Dobrý klid. No možná trošku, ale bylo to ono. No, jasný, tak příště zbij Elišku. Máme tady nějaký feťáky. Jaký feťáky? Kde jsi? Kde seš? Kam jsi zmizel, vole? Tady seš ty, vole. Tady jsem, kam bych chodil. Chceš vidět feťáky, jo, počkej. Nechci vidět feťáky. Mé No, prášky. ježiši, to jsou ty painkillers z mazmofobie. Nic? Možná tam bude ten extraction. Ne, není. Ne? Není tady. Kurva. Ale tady, je tady kalkulátor. Já jsem Tady. přitáhl trošku blíž k nám vozík, vole, než asi nám to nevím, jestli to nám pomohlo nějak. No vozík si přitáhl dobře, protože aspoň není v té místnosti tady. No. A tady asi taky byly nějaké pičoviny, ne? Musíme najít ten bodík, ať můžeme vědět. Tady někde hučí, nevím kde, ale. Já ho slyším taky. Jo? Jo. Se k němu dostat. Tady je. Kde to vzal? Tady, ale tady je ten skurvený balonek. Prdele, to bude těžký, no. Vyzvím, jak to sem nastrkáme, vole. Hele, nějak to bude. Hold, prasknem, no počkej, my musíme to. My to odvezeme Tak. sem, ale my se musíme vrátit zpátky na loď, co? Nebo do toho No tak no tak až to sem odvezem, tak ty už tam budeš a budeš tam čekat. OK, já si nepamatuju tu cestu za to píč. Jo takhle. Asi to nedá. Asi jsem něco Já jsem se nehýbal, kámo, prasku to. Tak se schovej. Já nevím, kde to dítě je. Vítej v klubu. A tady něco je. A to je velký. Cože? Že tady něco je, ale je to velké. Nevím, ty balonky praskej sami od sebe, vole. Což není dobrý znak. No, to teda není, no. Tady mám nějakou krabicu, ale tím, že jsem tady teď prasknul. Já tu Tak to nebyl, jsem docela nahrál. ne, čum, já jsem se schoval a přede mnou normálně praskaly ty balonky sami. No, Hele, já tady nejsem, jo. Tady něco je, jo. Tahle ta bombička. Přivezmeme. Jo, tak to místo, ne.
Tak to ne, kámo. Bráško, jsi tu? Jo, jsem tu. Musíš jít sem, musíš mi pomoct, já to jinak nedám. Kde jsi? Tady nahoře, tady. Vezmi to. Můžeš to vzít? Máš to? Mhm. Tak. A dej to ke vchodu, ale dej to jakoby do... Píči. Kurva, to malý dítě A nebo skurvený. taky ne, ty vole. V tom případě teda. Ten dement jeden skurvený. To je hajzl takový hnusný, kámo. Nemám ho rád. Já taky ne. Jo. Vydrž ještě. Tak fajn. Bacha, Let's go. ten mimozemšťan je tam u tebe. Já to píchám už, já to tam rovnou dávám. Já jsem se snažil. Já taky. A ty taky. Máš takový štěstí teď, že tě trefil do toho vozíku, jinak by bylo dávno po...
No jsme v No, piči, tak vole. čau. Tak jsme mrtví, no. Tak ahoj. Tak jo. Měl jsem tě rád. Well played. A podobně. Ne, už ne, já ten přežiju teď! Prostě musím vyjít lásku, byla! Do piči a do piči! Já se tam odplazím sám, vole. Tak kam tam, vole? Ty pič, já jsem se dosral, kámo, tak ty Ty pič, Co to bylo? Kámo, jak na mě vyskočil ten zmrt. Ty no za ten balonek, že jo? Já nevím, vole. No za ten balonek, že jo, ty jsi ho rozbil, takže Co jsem měl dělat, já jsem... Oh. pozor! Kámo, jsem mal upad. Proč je tady, stůj! Ne. Ty zmrt. Vole! Počkej. Mám furt svoje upgradey, yes, mám. Počkej. No. Tak. No jo, drž hubu. Ryb televize. To jo, no. Použil to někdo už takhle jako všechno vyházet ven? Ježiši, vy se rozhrápal. Na mě ne, ty kokote! Jsem vlastně mohl počkat na to jedno. Pojď.
Hele, Eliška je prý ve hře, nebo předtím mi přišlo oznámení. Že? Že Eliška je prý ve hře, mi přišlo před chvíli oznámení. Na Steamu. Pravda, pravda. Že jo? Pravda. Yes. Mhm. Slyšíš mě dobře teďka? Už. Slyším tě výborně. Ne, protože jsem si dal trochu víc nahlas mikrofon, protože... No. Počkej, napíšu a zjistíme to. Já nějak asi v 7:30 budu končit, já musím se najíst, vole, a připravit se zítra do té škole. Víš ty co, zkusíme se připojit k ním na lobby. OK, tak já to lívnu a ty mě pozveš, nebo? No, asi jo. Znáši, i hned jsou na tebe nasraný. Jsem tady. Co myslíš teďka? Teďka prostě cápkové, a to je vůbec největší prdel. Teďka v noci, jo, v téhle tmě natírají fasádu. Hovno na to pomalu viděj. A my jsme řešili to, že jsme jim jako řekli, že proč to dělají. Teď se to musí odizolovat, jinak to zase opadá. A ty lidi i hned tilted. Prostě totál tilted. A já prostě na ty lidi nemám. A jako prostě nemám, protože já nejsem v téhle sféře. Prostě nejsem.